Tady je nějaká lyžařka. Teď, jde ti to krásně. To bude babi koukat. Taky tím prostředkem, tam je hlubší sníh. No, je tím prostředkem. Nebo můžeš jít na trávu úplně, víš? A ten prostředek je ideální. A zkus se odrazit třeba oběma rukama na jednou. Zkus to. Já to ukážu. To je nějaká díra? Díra, viď? Jackie, fuj! Hodná. Jo, to je super. Čikulka. Nechý Jackie. Výborně. Leonko, poběžíš ke mně, já tě natočím. Ke startu připravit, ne, stůj. Ke startu připravit. Pozor. Teď. Šikulka. Paráda. Co ty? Ty jsi taky šikulka. A jo, Jackie, nech to být. Tak co? Je to prýma na sněhu, ne? Že jo? Co, Leonko? Jo. To prýma, já si myslím. Počkej, nesmíš tak daleko zase. Je to jenom 5metrový. Tak. Pejsku, sedni. Stůj. Sedni. Lehni. Jo, dobrý. Jackie, pojď sem. Hodna.
výborně, Anetko. Já myslím, že to jako instruktážní video pro začátečníky stačí. Tohle byla první lekce běžek na lyžích, podání Anetky Hrádkové v Plzni v Božkově. Takovýhle kousek to máme domů. Tamhle nahoře, za tím sloupem, až to zaostříme, tak tam nahoře to na nás čeká. Nad tím stromem bydlíme. Tak Anetka tam dojede po louce. Tam. No já nevím, ještě chceš jít. Tam opatrně. Poradí si i s překážkou. No, hlavně tam neprošlápni tu patku, jo, to by si zlomila lyži. Hezky, za hůlky, no. Já si pomohla hodně těma hůlkama. To je dobře, správně. Ty jsi inteligentní po tatínkovi, ty to chápeš. To hlavně ocení děda Jeňa. Ne, po mamince. Tady. Leonku. No něco to natočilo, uvidíme, jak to bude ostrý. A jestli tam bude Anetka rozmazaná, tak jela tak rychle. Jo. To skoro ji nestíháme. Jo. Pomoc! Ne do kamery. Já mám kameru.